Břehy jsou tři. Moře tedy není trojúhelníkovité. Není kulaté, třetí je ostrov. A mezi břehy leží břeh. Má ostrovní žití jen jeden kraj, okraj? Ovšem, břeh vždy kulatý. Břeh z konce, kdy jej obejdeme. Tak se stane jedním, jediným, jako dům, žena či přátelství. A co je jezero? Obrácený ostrov. Jezero je jeden břeh. Uprostřed toho, co jej objímá. Jezero rok objímající, tak jak objímá zemi čas. Obeplouvá. Uprostřed se rozděluje na ten či onen břeh. Na tu či onu skálu. A tříští se. Nezná síly. Roztrousí ono rozdělení, ve kterém se cítíme i tam, i tam. A rozbitím splyneme se zemí a zjistíme. Břehy jsou tři. V protřesku moře byly cesty tři. Jaký myšek? Já jsem Milča Schodová, jedu na koupák do lomu na koupák. Něco se snad stane, něco se přihodí. Stačí, když se trochu zamyslím. Já jsem Milča Schodová,
jedu na koupák. Stačí, když se trochu zamyslím.
Thank you.